Já se nejdřív budu muset trošku zžít takhle s mikrofonem, že ne, že bych ještě nikdy neprezentoval, ale že jsem nikdy neprezentoval s mikrofonem. A já jsem si teda připravil analogní slidy, protože digitální slidy jsou docela distraction, tak abyste nekoukali jenom na ten slide. Tak jsem si to vymyslel takhle. Chemix je v tomto totálně nevinně, on vůbec neví, o čem tady budu mluvit, takže kdybyste to chtěli házet, tak ne na něj, ale na mě. Znáte takovou tu situaci, kdy jste třeba v nějaké firmě, jdete do kuchyňky, potkáte kamaráda, zeptáte se ho, tak co, jak to jde? A říká, no ale máme nového šéfa a on teďka bude nastavovat novou strategii a nějak moc se mi to nelíbí a nevím, jestli bych se na to vykašlal. Ale a slyšel jsem o tom, že do Prahy přichází Google? Ale on tu není? No je, ale doteďka tu měl jenom sales, ale přichází engineering. To je dobrý. Díky, že jsem o tom řekl, já jsem na to vrchnu. No a takhle vypadá naše práce. Práce je Huntera. Tohle děláme pořád. Headhunting obecně má dost špatný jméno, to mi asi všichni potvrdíte, tak já se tady zkusím do toho nic ponořit, trošku to víc rozebrat, jak to vlastně funguje, abych tomu udělal jméno trošku lepší, abyste si mohli dát obrázek. Já sám vím, jaký to je být oslovovaný od headhunterů. Posledních 12 let jsem programoval v Javě, já pořád programuji v Javě, ale dneska už to nedělám pro peníze, ale pro zábavu. Takže vím, jaký to je být oslovovaný od headhunterů. Někdy to bylo dobrý, někdy to bylo špatný, ale víceméně jsem byl vždycky rád za to, když mě ty headhunteri oslovovali, protože jsem si cítil jsem se, že jsem chtěný, že jsem důležitý, ačkoliv v té kuchyňce bych to neřekl kamarádům, protože není v módě, nebo je v módě spíš ty headhunteri hejtovat. A co si určitě pamatuju, je to, že headhunteri mi dvakrát našli job, a dobrý job, rozhodně lepší, než bych si našel sám. Jednou to bylo v malé firmě, kterou jsem do té doby životně neznal, a po druhé to bylo ve větší firmě, v IBMce, ale tam jsem zase nevěděl, co vůbec dělají v Praze, IBMka. No a obecně, jaký jsou vlastně cesty k vlastním zaměstnancům? Tak jedna a nejlepší cesta je interní referál. Když máte ve firmě lidi, tak většinou to jsou lidi, kteří jsou dobrý, kteří nějak chtějí a dobrý člověk nedoporučí žádného blbce. To je nejefektivnější cesta k zaměstnancům. A jestli chcete hodně růst, tak tady ten kanál se rychle vyčerpá. Každý se vlastně setkáváme s nějakým omezeným okruhem lidí a ten se za stolik nerozšiřuje. Druhá věc, inzerát. Inzerát je nejlevnější cesta, ale ta funguje, je taková problematická a funguje jenom na víceméně low-skilled joby. Jo? Třeba na nějaký juniorní pozice a podobně. No a třetí možnost, kterou vidím, je ten headhunting. Headhunting poskytne hodně velký boost firmám, který chtějí hodně růst, a nejlíp funguje na vysoce kvalifikované joby, takový ty niche pozice. No, ale nikdy to není o té jedné možnosti, nejlepší je to kombinovat. Jo. Jak je vlastně formovaný ten trh headhuntingu, jak to vlastně vzniklo? Tak vzniklo to interakcí firem potenciálních kandidátů a lidí, kteří tyhle ty dvě strany spojují. Takže to formujeme úplně všichni. Faktem je, že většina kandidátů je pasivních. Nějakých třeba 70% je pasivních kandidátů, kteří aktivně nekoukají na web, kde se co nabízí, kde co kdo dělá,
Ale když se někdo zavolá, když se někdo napíše, tak se třeba zajdu na kafe zjistit, co třeba se děje, že třeba ten Google jde do Prahy. Nebo on se vlastně. No a to, že se tohleto děje, tak to motivuje vlastně ty headhuntery, aby tu svoji práci dělali. Což zase nastavuje očekávání u kandidátů, že stačí počkat a nějaká pozice se, nějaká nabídka třeba přijde. No a takhle to jde dokola. Teďka otázka je, jestli je to špatně. Já si myslím, že ani ne, protože vlastně ne každý chceme sledovat sociální sítě, internet, IRC kanály, četovat na forech, co se vlastně kde děje, kde by mohla být zajímavá práce. No, protože ono to vlastně nedá moc smysl. Práci třeba měníme jednou za 3, 4, 5 let a mezi tím furt být up to date je časově strašně náročný, takže je asi efektivnější nechat to na někom jiný. Další věc, kterou jsem chtěl probrat, je to, že vás může oslovit i interní rekruter z té konkrétní firmy. A takže když se podívám na to, jak se to jaký je porovnání prostě headhuntera a interního rekrutera, tak interní rekruter ten rozhodně bude mít o dost detailnější informace o tom, jak funguje ta firma, jaká je firmní kultura, co se tam skutečně dělá a tak. Zase na druhou stranu dávám jenom jednu možnost. Headhunter ten nepůjde tak do hloubky, ale může vám říct, co se děje na celém trhu. Kam to třeba směřuje dlouhodobě. Je třeba začít JavaScript, a tak to asi víte. No a zase nejlepší varianta je kombinovat tyhle ty možnosti. Headhunter vám řekne nějaký high-level pohled, a ten interní rekruter vám řekne ty detaily. Je tady někde vypadl. Vypadl jsem ten slide, to je za nadělá těch analogních slidů. No, rozumul se nám to takový nešvar. Lidi jsou oslovovaní s nerelevantníma nabídkama, nabízenou pozici dělali před x lety a nedává smysl, aby ji dělali dál, nebo někam je to neposune. A headhunteri tohle to nedělají schválně. Oni pracují s neúplnýma informacemi a stejně jako vývojář, když píše kód, tak schválně nepíše bugy. Jo? To je jenom součást toho procesu. A dobrá zpráva je, že s tím něco můžeme udělat. A headhunteri se neustále vzdělávají o tom trhu. O lidech, co chtějí, každý něco chce. A když udělají tu chybu, tak vy jim můžete říct, kde tu chybu udělali, aby ji neudělali příště. Tím vlastně pomůžete třeba někomu dalšímu, mimo jiné pomůžete tomu člověku, dákovi. No a jako se na to můžete vyprknout, no a nic se nezmění. Já jsem si tady ještě připravoval jeden slide, který jsem asi vytratil někde, ale já třeba nemám moc rád to slovo headhunter. To je, ono to nedostatečně vyjadřuje to, co skutečně děláme. Kdybych hledal to správné slovo, tak jsme spíš konektoři, ale tomu by nikdo nerozuměl. My vlastně spojujeme ty týmy a jednotlivce, aby našli sami sebe. No a my nejenom, že takhle pomáháme firmám růst, my třeba i zakládáme rodiny. Já mám takovou vtipnou historku. My jsme měli ve firmě jednu slečnu začínající, ona byla taková nervózní, něco jako jsem teďka já. A já jsem chtěl překonat tu její nervozitu tak, že jí seženu někoho na pohovor, s kým může být naprosto v klidu.
tak jsem mi doporučil svého kamaráda z projektu, Javistu, a tak mu zavolala, domluvila si schůzku a on mi pak volal a říkal, je to byla strašně roztomilé, nervózní, jo, domluvili si schůzku, zašli na kafe, ona ho vyspovídala, jeden se mě ptal na druhýho, no a long story short, dneska mají šestiměsíční dceru, což jsem úplně nezamýšlel, ale jsou spokojený. Další věc, kterou jsem zaznamenal za těch 12 let, který jsem strávil, vypotil krev na projektech, tak jsem zaznamenal spoustu hejtů na headhuntry. Třeba jeden byl, že parazitují na mých znalostech, já jsem se něco naučil. Já mám nějaký dělovský certifikace a ten headhunter je teďka chce vytěžit ve svůj prospěch. Ono to tak úplně není, protože headhunter vlastně vás nikam neprodává, on vás nevlastní. Jo, on vás ani neprodává nějak tu pozici. To je, on vás vlastně jenom obohacuje o informace, o znalosti, který vlastně vedou k lepší práci, anebo k větší spokojenosti v současné práci, když zjistíte, že jinde je to napad. Navíc je taková analogie s právníky. Když třeba kupujete něco nebo děláte nějaký obchod, tak potřebujete právníka, aby vám napsal nějakou smlouvu. A ten právník jakoby neparazituje na vaší neznalosti paragrafů. To je spíš jenom ulehčení toho, aby byste ty paragrafy nemuseli znát. No, takhle k závěru, jak vlastně poznat kvalitního headhuntera? Je to těžký. Je to asi stejně těžký, jako poznat kvalitního řemeslníka. Dokud nemáte srovnání, tak nevíte. A druhá věc je doporučení, kdyby vám někdo mohl někoho doporučit, ale vy zase nevíte, jestli ten doporučující člověk měl to srovnání. Takže jediná rada je, experimentujte a vzíte se vlastním citem, intuicí, sami si to rozhodněte, co je pro vás nejlepší. No a úplně závěrem, než dám prostor k bouřlivé diskuzi, tak závěr toho mého talku je, že nic není černobílý, není nejlepší cesta a všechno je to o kombinaci těch jednotlivých přístupů. A pro každého z vás vlastně je asi i trošku jiná cesta, takže se nebojte kombinovat, experimentovat. A tímhletím já jsem vám chtěl jenom otevřít tu chuť k experimentování. Moc. Má někdo nějaký dotaz? Jak jsi se k tomu vůbec dostal od programování? Co tě k tomu vedlo? Jo. No, já jsem na posledním projektu jsem dělal pro IBMku takový, ale v Javovských kruzích byste znali ten projekt, strašně známý, takový Braza se to jmenuje, je to projekt za 2-4 miliardy korun, takový průšvih, ale... Tak pro co? Ne, on to dneska jede, ale já jsem si 3 roky jsem dělal v podstatě na té samé persistentní integrační vrstvě a potkával jsem furt ty samé lidi. Ty samé lidi měli ty samé názory a já jsem už potřeboval vystoupit z té své komfortní zóny skvěle placeným Javisty a už jsem měl takové jakoby snahy rozjet vlastní firmu a jeden z motivů bylo naučit se vlastně hajrovat, protože to vůbec není jednoduchý. A
taky jsem si chtěl vyzkoušet, co to je rozjet vlastní firmu. A takhle po tříleté zkušenosti můžu všem doporučit, buď uspějete, když to vypadá jako nějaký motivational speech, jo. Buď uspějete a budete happy, anebo tajonete a vrátíte se do nějakého svého zaměstnání a taky budete happy. Takže vám to spíš zvaliduje zvaliduje vám to vlastně tu vaši životní cestu. Jo? Tak. No, navíc teďka, já úplně jsem programování upustil, jak jsem říkal, já programuju, ale teď už to nedělám, teď to dělám spíš po večere a kdy mám chuť a programuju si, co chci. Ne, že bugfixu nějaký ohromný máslostroj v České bance. Takže tak jsem se tomu dostal. Jinak, kdybyste, já ještě chvilku řeknu nějaký background k tomu, ale kdyby někoho napadl nějaký dotaz, tak zvedněte ruku, prosím. Já dřív jsem na tu IBMku jsem šel hodně do hloubky, technologicky, ale měl jsem taky klapky na očích. Jo, neviděl jsem co se děje na trhu. Neviděl jsem českou startupovou scénu vůbec, neměl jsem na to čas. A teďka nejdu do té hloubky, ale jdu do šířky. Vidím firmy, které se sem chystají, firmy, které jdou do kopru, firmy, které... To je, no. Prostě mám docela slušný přehled o tom českým IT. A to mě teďka docela baví. Tak uvidíme, jak to bude do budoucna. No, jistě. Nevím, jestli jste padla, protože jsem si byl taková otázka, když řeknu Hanlivě, no. Když mi vlastní stále jako těch svých jako pár, jako, nebo těch svých jako koníků, který jako, s nimi jako spíš dlouhodobější jako vztah na vás, který mi potřeba 15, 20 let, protože opravdu víme, že tadyhle 5 let si dělal v Google a už to tam už baví, tak chápu, že jste tady vybral, tak si to nějaký brand. Je to ten směr, kdyby si chtěl to vůbec to víc, nebo spíš jako taková ta rychlomasovka, nebo třeba říká, budeme tě nezájem? Ale ta rychlomasovka je strašně nudná. Jo? To tě strašně uvaří a pak se na to vytrhneš. Jako nejlepší je, ono tohle to strašně bude vztahy. Jo? Že když někomu seženeš dobrý job, tak s tím člověkem pak jdeš na pivo a poznáte se líp a protože když jsi na tom jednom projektu, když jsem byl na tom jednom projektu, tak já jsem nepotkával nový lidi. To byl ten zásadní problém pro mě. Jo? A takhle já potkávám spoustu lidí a je fakt, že u některých to nesedne chemicky, že pro ně jenom možná. že jim jenom najdu lepší job, nebo někdo z našich kolegů, a ten člověk jde dál. Ale u některých je to jakoby dlouhodobější, jo? Že kolikrát ty lidi sami přijdou, že už jakoby se potenciál té jeho práce, její práce vyčerpal a chtěli by se rozvinout dál. To se prostě stává a mělo by se stávat, protože já třeba osobně, když to je zase věc, kterou jsem se dověděl při té práci, že když děláte jednu práci příliš dlouho, tak se vám to tak vryje do mozku, že když přijdete na další problém, tak ho máte tendenci řešit úplně stejně, jako jste byli zvyklí posledních 10 let. A toho se zbavuje strašně těžko. Jo? A navíc entuziasmus, nadšení se po nějaké době vyčerpá a vy třeba po x letech přestanete být přínos i pro toho svého zaměstnavatele, tak je možná lepší se rozhlídnout někde jinde, naskočit do nějakého nového projektu,
A vůbec to nemusí být u jiného zaměstnavatele, jestli máte tu možnost jako u aktuální firmě, ale prostě zkusit dělat něco jiného. Nejlepší je 10 let dělat to samý. Takže jakoby ten vztah určitě je dlouhodobější, ale vždycky to je o tom, že nějaká část lidí ti sedne, jo, a nějaká ne. To se takhle vůbec nedá říct, protože jak s někým máš to pouto silnější, bych řekl, jdeš s ním nahoře po zvětě někam a s někým prostě jo, dobrý, ale zůstane to třeba u toho kafe, jo? Že prostě ta síla té vazby, to když se podíváte na svý kamarády, tak někdo je prostě vám blíž a někdo je dál. Takže, a ani se to nedá vyjádřit jako počtem. Já hlavně sice jako majitel firmy musím občas řešit nějaké čísla, ale když jde o lidi, tak nerad řeším čísla. Já bych nechtěl být jako číslo, tak ostatní nedávno číslo. Máš nějaký čísla okolo práce? No, třeba mě zajímalo, jak je to s tím právě českou. Pepička. To nejde se učet nikde. Neexistuje. Že PHP je česí budoucnost. Jo? Aha. A pak mě musíte naučit nějaký právkostní vtípky, tenhle byl hodně suchý. Jo, to tam mám to vyhodce. Já jsem na níž kůže tady do fantazy sekce. Tak jo, já doufám, že to pro vás bylo taky trošku odlehčení. Žádný dependency injection, žádný forky, joiny a podobně. Tomuhle rozuměl určitě každý. A po přestávce ještě bude tady mluvit chvilku moje kolegyňka Klára, kterou jsem poprosil, aby si připravila nějaký veselý historky z toho našeho biznisu, protože my zažíváme pak hodně zajímavý příběhy vys Adam a Klára, teda jiná Klára, ne, tady ta. Takže tak.